Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Takže se v shopu objevila 907, což je čtvrtý desítkový ruský metko. A samozřejmě zase okamžitě obrovský spam otázek, já se rozsvítím. Ohromný spam otázek, že Xero a vyplatí se a Xero, vyplatí se a Xero, vyplatí se 907. Takže samozřejmě jsem nelenil a řekneme si dneska, jestli se vyplatí 907 za 22 tisíce goldů. Nebo pak je tady ještě druhý bundle, který tady na mě svítil. Jo, buď za 20k bez bundlu, nebo za 22,5 tisíce. Počkej, to je 22, já koukám na špatný tank hudry. Někde jsem tady viděl 907 i za cash. Za 9 kill, tady. Za 9 kill. S tím, že tam je tank, legendárka, klasicky nějaký bedny, pětinásobky, nějaký rozkaz, tohle tamto, anebo za těch 22,5 tisíce goldů. S tím, že 907 dostala v patchi 9.1 celkem masivní rebalanci, nebo spíš rework trochu, dostala super přesnost a dostala improved gunpowder, což víte, já jsem milovník rychlých nábojů. Takže tohle je must have a ta super přesnost je taky must have, protože najednou máte, dá se říct, ruskýho leoparda, co se týče přesnosti děla. Stroj jinak sám o sobě 3300 DPM, což není úplně největší hodnota, a jiný desítkový metka mají třeba 3,6, 3,7, vy jste třeba ten leopard. Ale DPM velmi dobrý, velmi dobrá pohyblivost, randíte 60, couváte 25, což je mega příjemný. 7 stupňů gun deprese je taky příjemný a co se armoru týče, tak taky dokážete obancovat věž. Je celkem silná, je třeba si dát pozor na kopulky. Vrchní plát skrze to, že je takhle divně zaoblený, tak dokáže taky bouncovat. Dají se dobře bejtit rány tím, že píkujete na uhlovaném předním plátem spoza nějaký překážky. Je to zábavný tank, je to dobrý tank, já sám 907 moc nehraju a je to podle mě chyba, takže si ho dám do primárních a dám si s tím nějaký naživo zahraný bitvy. Zapnu boostery kvůli cooldownu super přesnosti a adra a oprav vlastně všech konzumeblů. Tak a snad se trošičku zadaří. Tak. Dole hnedka jako první hra, ok. Emil, druhý Emil, TV po Mino, no to je ale hnusný tým na midu. To je ale nepříjemný, to je hodně nepříjemný. Bude se mi hrozně špatně hrát pod kupcem, protože mají tři Haldown tanky. I joch, dá brát jako Haldown tank. Velkem dobře. Jo, tak ty drandíš, dobře. Tak Emilové tady zatím nejsou. Já popnu tu super přesnost, ať nemusím doměřovat. Ať můžu píknout a okamžitě snapshotovat. Tamhle ten Emil, špatná rána. Jo a přesně k tomuhle je OP ta super přesnost, vy prostě jako, dá se říct, že nejde netrefit. Každá rána, kterou vystřelíte, tak byste se super přesností měli jako být schopni landnout, což je strašně silný. Já už teďka mám 16 damage. No a hnedka první rána bez super přesnosti a miss, to víš jo, klasicky. Tak, brovka, zahrál jsi to špatně. Zahrál jsi to hodně špatně. Klučina teď nabíjí. Chtěl jsem ho tracknout, ale nevadí. Už mám 2900. Bitva už teďka je vyhraná, je to 4-0, tak já teďka potřebuji někam najet, až se dá třeba aspoň lítě, ať mám ty 4000. Tak to je jedna rána. Tak samozřejmě, nauhloval to moc tu věž. Tak, a mino jedna, a to v zásadě nevadí za stolik. Obědu si ho. Dělám ještě adro. Jedna rána, a dobrý, 7-0 přejezd. 7-0 přejezd. A rychlý 4000, 4005. Takže, dobrá hra. Dotaz na video, moduly jako munice jsou slabší, nebo drží, naopak velmi solidně.
Nepamatuju si, že nějak, že bych dostával nějak masivní moduly s 907. A nevím, já nemám s 907 nahráno tolik. Na mainu nevím, jestli jsem jí vůbec měl. Asi měl. Tady mám nějaký 120 bitev. Jako nejsou to tisíce jako s Leopardem, no. Já nemám za tak velký měřítko. Ale nepamatuju si, že bych nějak jako stragloval mít jedné opravy jako třeba s Leopardem. Tak, tyknu růžek. Ta pohyblivost je na té 907 asi jedna z nejpříjemnějších vlastností toho tanku, že fakt jako lítáte po té mapě. I těch 25 souvací maximálka je hrozně příjemná. Tak. Us. Někdo? Někdo někde? Stébo, ok, celý tým je tamhle dole, staklej. Object vystřelil. To já se chci fightit úplně prase třeba takhle na hull down. Můžu zkusit nějaký nesmysl bez super přesnosti, ale teď ještě zapínat nebudu. Tady se nemá cenu přestřelovat s nima vůbec. Třebu nějak rotnout. Najít si nějaký lepší rány. Já na ní prostě nevidím, to je mega unlucky. Prased decap, tohle tohle by the way clanmate. Krásný juke. No a máte klasicky ruský héčka, takže když můžete střílet héčka, tak neváhejte je střílet, protože strašně moc to zabolí enemáka. Jaj. Tak. A teďka 1v1 proti enemy 907, ok. A Jiri, ty jsi spal na tu munici, viď? Tak, tady je odpověď. Když to jemu kolem a kolem, pořád je to ruský metko, tady se takovýhle příjemný patálie můžou prostě stávat. No, já 907 docela hrál, dostávám munici stejně jako ostatní ruské tanky. No, tak. Stane se, no. Bohužel. Jakoby trošku jsem přeceňoval Amorek Durability 907, no, tak to nebyla bohužel tak dobrá hra. Musela Amorek, má nulu týpek, jak může mít nulu, víš co? Je s čtyřkou, a to je dobrý hráč. Bordre, co děláš? No, každopádně. Dislike, tomu ver. Takže, 907, za ty prachy nebo goldy, 900 nebo 22,5 tisíce, 100% worth, je to dobrý zábavný metko, který skrze to, že máte aspoň nějaký armor, tak si myslím, že s ním můžou být schopní zahrát i třeba ne tak dobrý hráči nebo hráči, kteří nejsou s metkami tolik zžitý. Pokud máte metka naspamovaný, tak 907 100% dobrý kauf. Minule mi tady někdo vyčítal, že jsem neukázal výdělky, což byl naprosto validní point. Takže takhle zárobky
asi to nevydělává úplně nejhůř, na druhou stranu přijde mi, že ty zárobky taky nejsou nějak jako ultra vysoký. Třeba takový Chief Note 30B subjektivně mají vyšší, ale je to kolektor, takže nějaký kredit s ním zarobíte. Takže tak, vybavení vidíte, vozím tady, tady actually chyba, tady, nebo chyba. Je dilema, když máte tank, který má třeba adro i super přesnost, jako třeba Leopard nebo 907, tak je dilema se vozit delší trvání nebo rychlejší cooldown, protože když máte delší trvání, tak stíháte víc run s tou super přesností na jeden zátah, na druhou stranu, když máte rychlejší cooldown a zaplý boostery, tak máte ten cooldown nějakých 40 vteřin. Takže to asi záleží, je to subjektivní, já to vozím takhle, full levej, na chování dělá apene, hápka, toto, asi teda pravděpodobně je rychlejší cooldown, myslím si, že to je jako lepší, bo vozím takhle rychlejší cooldown na většině tanků, co mají super spotřebáky. Takže tak, toliko k 907. Snad se vám s ním bude dařit, napište mi případně do komentáře, jestli jste ji koupili, nekoupili, co si o tom tanku myslíte. A vy na streamu, my pokračujeme, vy, co koukáte na YouTube, moc krát děkuji, že jste koukali, vidíme se u dalšího videjka nebo streamu. Mějte se, zatím ahoj. Touchgear.cz, přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardor's Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI BLACK EDICI.